Dobrý den i dnes u regionálních zpráv z Kyjovska. Vítejte u dalšího pořadu televize Slovácko. K uctění památky štábního kapitána československé armády Oldřicha Pechala připravilo o uplynulém víkendu také Military muzeum z Velkoše spolu s městem pestré dopoledne. V parku se tak nejenom děti, ale všichni se zájmem o armádu blíže seznámili s životem v zeleném. Kolik váží výstroj skutečného vojáka? Na čem si příslušníci armády pochutnávají ve vojenských táborech? Jaké pomůcky používají při své práci? Nebo jak fyzicky náročné může být povolání profesionála? S tím vším byli seznámeni návštěvníci Military akce, kterou v městském parku v Kyjově připravilo Velkošské Military muzeum Petra Niničky. Ten do Kyjova přivezl také stánek armádního maskota Lvíčka Míry, který v těchto dnech poveze dětem do Afghánistánu školní pomůcky z dobročinné sbírky. Na řadu přišly také praktické ukázky. Dnes je tady připravená dynamická ukázka československé Battle Group. Bude to ukázka osvobození zajatého pilota, přepadu nepřátelského tábora, plus další skupina si připravila ukázku boje z blízka Musado. V obležení byl i prostor u vojenského stanu, v němž Military nadšenci nabídli možnost osahat si skutečnou vojenskou výzbroj. I takovou, s níž v současné době operuje armáda České republiky. Například taktické vesty TL-98 nebo MPP 2006, samopál vzor 58 modernizovaný a třeba pozorovací monokuláry, které slouží pro zjišťování informací na větší vzdálenosti. Ještě příjemnější zastávkou byl stánek s vojenskou stravou. Takže tady jsou sladké sušenky, slané sušenky, sušenky s jahodovým džemem, sušenky s medem, hořká čokoláda, lečo, slepice na smetaně a hovězí maso, žampiony, lanšmelot a paštika se sýrem. A ty kdybys byl voják, tak co bys jedl nejčastěji? Lečo. Kdo se pořádně nasytil, mohl si vychutnat ukázky bojové činnosti, zasoutěžit si s Lvíčkem Mírou nebo se zúčastnit braného závodu a vyzkoušet střelbu ze vzduchovky, hod granátem nebo šplh po laně. Galerie výtvarného umění v Hodoníně o víkendu žila projektem otevřených ateliérů. Také milovníci umění na Kyjovsku mohli nahlédnout do míst, kde se rodí výtvarná díla, ale i do galerií, v nich jsou prezentována. Dny otevřených ateliérů i na Slovácku přilákali veřejnost k autorům, kteří v regionu tvoří a vystavují svá umělecká díla. Projekt vznikl za podpory Jihomoravského kraje a otevřel sochařské a malířské ateliéry, galerie, keramické dílny a upozornil jak na tradiční, tak soukromé expozice výtvarného umění. Tady ta kotelna má úžasné světlo, dá se tady malovat od rána hned, jak vyjde slunko, do večera úplně až do západu slunce celý rok de facto. Je tady obrovský odstup, jsou to vysoké stropy, je to prostě ideální ateliér, anebo by to mohla být i úplně ideální galerie. Takže je to vlastně prostor snů. Říká Bára Lungová, absolventka ateliéru malířství na FAVO. K nápadu se připojili asi 30 autorů z Hodonínska i Břeclavska. Mezi nimi byl také Vladimír Abramuškin, za kterým lidé zamířili do Věteřova. Vedle něj zde své práce představili keramička Mária Vavřinová a keramik Ivony Mrichtr. Je to setkání, radši neřeknu, že to je vernisáž, alebo jakáž výstavka a tak dále. Je to poprostu setkání lidí, kteří milují umělectví, milují atmosféru, slyšíte, jak pěknou tvoří Tomáš Svoboda. Milujem takže poprostu možnost řeknout což o tom o pěkně barv podzimu, jak říkal Mošva. Dny otevřených ateliérů budou postupně pokračovat o říjnových víkendech. V kraji Vysočina v polovině října proběhnou v Dolním Rakousku a poslední říjnový víkend v Jihočeském kraji. Český zahrádkářský svaz v Kyjově přichystal tradiční podzimní výstavu ovoce a zeleniny. K vidění bylo na 500 exponátů od soukromých pěstitelů i profesionálních pěstitelských stanic. Zahrádkáři se s koncem léta chlubí svými výpěstky. Převážně ovoce a zelenina byla k vidění na výstavě, kterou už řadu let v Kyjově pořádá Český zahrádkářský svaz. V sále Domu kultury se mezi 500 exponáty vyjímala především jablka. Jejichž pěstování se v České republice i na Slovensku enormně daří. Česká republika byla vybrana Evropskou unii jako prošlechtění jablek. Jo? My máme třeba Sempra Praha, šlechtitelská stanice těch obuzice u Litoměřic a celá řada těch výzkumných ústavů, které šlechtí každým rokem
kříží teda různé odrůdy za určitým cílem. To znamená, aby to bylo chutné, aby to bylo, aby to co nejdéle vydrželo, že? Aby prostě to bylo hlavně teď v posledních letech se šlechtí především na odolnost proti houbovým chorobám. Zahrádkáři poukazují především na skutečnost, že v domácích podmínkách se daří pěstovat ovoce a zeleninu s přívlastkem bio, tedy bez chemických přípravků na ošetření i bez chemických hnojiv. Na tyto výstavy chodíme každý rok a líbí se nám to, protože nám to obohacuje naše poznatky, získáváme tu zkušenosti a snažíme se teda napodobovat ti, co už to vypěstovali a my ještě ne, takže to zkoušíme na svých zahrádkách. Vedle drobných výpěstků byly k vidění i exponáty profesionálů, jako například ovocnářství Maňák ze Žádovic, výpěstky zelenáře Vojtěcha Juráka z Nedakonic, výsledky ovocné školky Kyjov nebo zahradnictví Luka a Souček. Nechyběl bohatý sortiment paprik slavného pěstitele Jana Majzla, který vystavuje své výpěstky po celé republice, ale ani citrusy Josefa Duvka ze Svatobořic. Své místo mělo na výstavě také vinařství. V tomto směru se u nás velice rychle rozšiřují tyto nové odrůdy, ale stále zůstávají jako takový základ, zůstává třeba veltlínské zelené, že najborské, zůstává tady samozřejmě rýnský rýzling, vlašský rýzling, že? A to jsou odrůdy, které tvoří takovou kostru. Výstavu ovoce a zeleniny doplnil sortiment květin. Pro zdejší pěstitele vznikla nedávno i nová webová adresa www.zahradkarikyjov.cz, na které se návštěvníci stránek mohou dovědět aktuální informace pro zahrádkáře. Takový byl uplynulý týden v Kyjově a jeho blízkém okolí. Další regionální události sledujte v ostatních pořadech naší televize nebo online na adrese www.tvslovacko.cz. Mějte hezký den a příště na viděnou.